Jsme v Praze na Strahově, dneska si tady hraje derby pražských S, ale nás zajímá, jak je Strahov vybavený celkově. Standard je standard i tady na Strahově, ale co je zajímavý, je VIP sezení, pojďme tam. VIP sezení tady na Strahově se dá rozdělit do tří kategorií. Podprémiový, prémiový a super prémiový, super polstrovaný, jako ve vzdušném korábu, hele. A na mojí sedačce je napsáno pan Kuka, tak to já radši půjdu. Záchody tady na Strahově nic moc. Chybí papír na utření rukou, není ani mejlíčko na umytí, takže já dávám za 3. Svatá Aneška Česká. Byla to Češka, jmenovala se Aneška. Pivo je tady výborný a je pěkně studený, protože dneska je pěkný horko, takže já dávám jedničku. Klobása tady na Strahově je fakt výborná, doporučuji, takže jsem nucenej dát zase jedničku, jasný.